se Robert Hordosi, ještě pán Palivec. Jestli taky odvezou nějaké ty pohárky, jestli koukám správně, třetí věcí JRC 4-1, 13. příčka celkem. Bylo to náročný, ale dojeli jsme sem. Všechno v pohodě? Víceméně. Něco nebylo v pohodě? No, tak bylo pár míst, kde se člověk zatajil dech, ale všechno vyšlo. Rokonec se ještě pádem nejedou v rámci Pešt Dradíku Cupu, ale mě by